představili Markéta Junková a Matěj Kropáček. Kristýna Horlická a Vojtěch Balcár. Samina Makačná a Matouš Hrdina. Agáta Borková a Dan Jelínek. Marie Klejchová a Dominik Dubuňček. Izabela Burianová a Ladislav Banda. Jana Hrdinová a Robin Marek. Klára Sudíková a Jakub Jandejsek. Barbora Marková a Matouš Jirásek. A nakonec Jana Beranová a Petr Černohorský. A o hudbu se postará